Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je bývalý poslanec ČSSD, pan Stanislav Huml. A já ho teďka volám po Skypeu. Tak. Slyšíme se? Takže Stando, já tě tady ve Svobodném rádiu opět téměř po roce vítám a přeju ti, aby se náš pořad ti líbil. A pro vás, vážení přátelé, se Standou Humlem se známe strašlivě dlouho. 8 let jsme seděli vedle sebe v zastupitelstvu, tak si samozřejmě tykáme. Takže ještě jednou, Stando, dobrý večer. Dobrý večer tobě, Láďo, a i všem posluchačům Svobodného rádia. Tak a teď bych šel rovnou k věci. Ty jsi napsal článek, tak začnu jinak. Před posledními volbami, ne ty, co byly teď, ale předtím, si na kandidátce sociální demokracie, tedy ČSSD, byl zařazen až na 13. místo. A přesto si v sociální demokracii zvítězil a porazil si současného vicepremiéra, předsedu a ministra vnitra a donedávna ministra zahraničí pana Hamáčka. Je to tak? No, byl jsem 12., takže to není podstatný, jestli 12. nebo 13., ano. A bylo to ve středních Čechách, čili na kandidátce Středočeského kraje, ano, bylo to tak. Tak a přesto jsi nebyl do těchto voleb loňských vůbec zařazen na kandidátku. Jak je to možné? Proč? Vítěz minulých voleb a ve Středočeském kraji, a to velkým náskokem, a nebyl jsi zařazen. Stando, co se stalo? Ty jsi málo leštil kliky? No vůbec, že jo, co si budem povídat, ale můj nebo náš předseda okresního výkonného výboru ČSSD chodil s informacemi, že to je proto právě, že jsem v těch minulých volbách přeskočil a že bych zase ohrozil stranické špičky, takže proto nebyla vůle mě za kandidátku zařadit. A přestože jsem měl nominaci jak ze základní organizace, to znamená z Brandýsa Staré Boleslavy, tak i dokonce z okresního výkonného výboru Praha Východ, tam mě zvolili velkou většinou na konferenci, dokonce bych řekl, že to bylo úplně bezproblémové. My jsme se dohodli, že nechci být na čelných místech, že mi stačí být 12., 13., takže jsem přijal za okres místo 2 na kandidátce, 1 byl někdo jiný, ale bylo to po vzájemné dohodě na okrese. No a v rámci krajské organizace to z logiky věci vyplývalo, že 1 z okresů, kterých je 12, měli obsadit prvních 12 míst a mezi 13. a 24. místem na kandidáce měly být 2 zařazeny. Ano. No a na mě nezbylo ani to 24. místo, mě prostě škrtli. A i když jsme žádali, aby mi dali aspoň na poslední místo jako stávajícího poslance za sociální demokracii, tak v rámci nikoli demokratické vedeného řízení, jo, abyste tomu rozuměli. Mě prostě mě škrtlo předsednictvo KVV, že mě na tom nechtěli a tím to skončilo. Ten důvod, který byl prezentován, tak ten jsem řekl na začátku, tak s tím chodil aspoň teda předseda okresního výkonného výboru, že to je ten jediný důvod. Ještě jednoho zopakuj ten důvod, proč tě vůbec nezařadili na kandidátku. No, že bych ohrozil stranické špičky, že uvědomte si, kdo na té špici byl, byl tam opět tedy pan kolega Hamáček a 2 byla stanovená bývalá ministryně školství Kateřina Valachová, no, která dokonce ani v středních Čechách nebydlí, tak přesto dostala nominaci ze středních Čech a byla 2 na kandidátce. Takže tam bylo zcela jasně, vlastně jasná... Láďo, nechme to být, já jenom říkám, že to je demokracie po vzoru ČSSD a že je dost nepřijatelná. Tak, další otázka. Po tom, co ti udělali, jsi ještě členem ČSSD nebo jsi byl vyloučen, vystoupil? Já jsem nezaplatil členské příspěvky v požadované výši, protože jsem už nebyl, koncem roku loňského jsem nebyl poslancem, tak jsem zaplatil členské příspěvky jako řadový člen a oni chtěli na mě dokonce ještě, abych platil jako poslanec, tak to jsem odmítl a napsal jsem žádost o
ukončení členství a koncem roku jsem skončil v řadách ČSSD. A teď jdeme hlavnímu meritu toho, proč jsem se těch vlastně s tebou chtěl tady u nás na Svobodném rádiu mluvit. Stando, prosím tě, sociální demokracie v celé své téměř stoleté historii, chybí pár let, vždycky stála, a já se teď obracím na bývalého předsedu Miloše Zemana, tak stála na pozici, že je pro spodník 10 milionů, jak říkal Miloš Zeman. V současné době, ale ne v současné době, ono už to bylo za dob vlády pana Sobotky, se ta politika ČSSD poněkud z toho prolidového smýšlení a řekl bych směřování vytratila. Stala se z toho, aspoň tak to vidím já, že čistě klientelistická strana, jako byla ODS. Jak to vidíš ty, prosím tě? Já bych neodsuzoval všechny členy ČSSD, tam mezi nimi, a ty je znáš taky, spíš poctivých lidí. Ano. Já bych si nedovolil říct, že je to ryze klientelistická strana, to si myslím, že není. Pravda je ta, že poslední dobou má trvale sestupnou trajektorii, je to pozorovatelné už od těch voleb v roce 2010, čili je to už hodně dlouho. Ano. Při každých dalších volbách je to vždycky o nějaký ten, o nějaké to procentíčko zase menší. Ta přízeň voličů teď myslím. A je to do určité míry nečitelnosti té strany, podle mého soudu je to malým charisma vůdců ČSSD, protože na tom to dnes bohužel stojí a padá. Já říkám, že kdyby Jesus, nebo tady Ježíš, měl k dispozici současné sdělovací prostředky a kdyby měl to charisma, které si myslíme, že máme, tak by byl možná vůdcem planety, ale to je o tom, že i když dnes má některý politik média k dispozici a absentuje v něj charisma, tak má smůlu a stejně ve finále potom ti lidé za ním nejdou. Charisma má Andrej Babiš, to si přiznejme, je to vidět na něm. Ten člověk opravdu, když mluví, tak mluví srozumitelně, mluví zapáleně. Charisma je něco, co se těžce pojmenovává, ale prostě buď ho člověk má, nebo ho nemá. A současní vůdci ČSSD prostě, bohužel, no, nevidím. A jediný, kdo v mých očích to charisma snad trošku má, tak byl Jirka Zimola, hejtman Jihomoravského kraje, a taky ty volby, které on absolvoval v jižních Čechách, tak úplně pravidelně vyhrával. Charisma neměl ani Slávek Sobotka, co si budeme povídat, tam už tak, to bylo taky velký problém. Další věc, co říkáš na to, že se snaží teď trošičku upozadit dalšího člověka, a znáš ho taky dobře, Jardu Foldinu. To je člověk, který ještě má nějaké takové u lidí povědomí, že by se za ně prál, a oni ho upozadňují taky. Je to přesně ten tvůj případ. Oni se bojí, že by mohl získat nějaké vysoké místa v té hierarchii, nebo čím to je, že ho upozadňují jaksi? Já nevím, Jarda je autentický, on je Srb původem, tedy jako rodinou, dlouho do jeho kořenů, když se podíváme, a nemůže odpustit našemu státu to, že v podstatě Kosovo jsme prohodili, jak to tak nějak jako říká vždycky, a že jsme hlasovali pro to, aby padlo pod Albánii. Takže on je autentický, on má svoji hlavu, má svůj mozek, který umí používat, a on patřil i v té minulé sněmovně k takovému tomu koutku, kde nás sedělo víc a že jsme občas uměli, já dám příklad, sněmovna hlasovala o usnesení, že odmítáme, aby se vycházelo vstříc Turecku a zavedl se bezvízový styk. To usnesení bylo schváleno i díky hlasům, tuším, 5-6 sociálních demokratů, a Jarda Foldina byl mezi nimi. Slávek Sobotka tam tenkrát na nás křilí, začal nám trošku hubovat, jak si to představujeme, když už to vlastně bylo v podstatě stejně to usnesení v Bruselu přijato. A my jsme mu říkali, no jo, ale ty máš aspoň teď konclávku možnost, jak si říkat,
těm lidem v Bruselu, ale naše sněmovna si myslí něco jiného a my si myslíme, že to je tak správně, že bychom těm Turkům neměli usnadňovat vstup do Evropské unie, bude to akorát problém. No a abych tedy Slávka Sobotku osvětlil v plném světle, tak za 14 dní, za měsíc přišel a řekl, kluci, vy jste měli pravdu tenkrát. Takže jako děkuju, že jste hlasovali, jak jste hlasovali. Přesto jsme hlasovali proti jeho vůli a v té první fázi byl hodně rozčílený. Takže já jsem to ale uvedl kvůli Jardovi Foldinovi. Jarda Foldina chce návrat ke kořenům. Myslím si, že to je přesně to, co si uvedl ty začátku, to znamená, že SSD by tady měla být pro těch dolních 10 milionů nakonec sociální demokracie. To slovo sociální je tam hrozně důležité a oni se dneska, ty špičky ČSSD, o kterých mluvím, upírají k liberálnímu křídlu, k liberálnímu směru, multikulturismu, ano. A já se obávám, že to je cesta do pekel. Teď jsi mi v podstatě nahrál, protože mě další otázka směřuje na to, co říkáš na působení pana ministra zahraničí Petříčka a co říkáš vůbec na fungování pana Poche, pana Pocheho, abych byl Čech. Protože to já pana Pocheho neznám, pověst má, jakou má, to nemusíme asi opakovat, ale v životě jsem ho neviděl, Petříčka jsem taky v životě neviděl, jenom to, co vnímám ze sdělovacích prostředků, takže bude to trošku asi neobjektivní, ne úplně přesně objektivní, osobní zkušenost tam chybí. No, výrok o tom, že chování a adorace Ukrajiny, adorace banderovců je vnitřní záležitost, to si myslím, to té země, to mluví za vše. Jo. Já si myslím, že pan Petříček ještě nevyzrál na to, aby byl ministr. To je všechno, co k tomu můžu říct. A jak se stavíš, nebo jak vnímáš směřování politiky ČSSD, protože já jsem čekal, abych se ti přiznal, že se k tomu nejenom naše vláda, ale ČSSD a další levicová strana KSČM vyjádří. KSČM se vyjádřilo, ale od ČSSD jsem vyjádření, nějaké stranické vyjádření k té adoraci nacismu a banderovců vůči Ukrajině, to znamená ke zhnědnutí tohoto státu, tak jsem se nedočkal. Tak jak jsi to vnímal ty? Já vím, že ty jsi na tyhle ty věci citlivý, tak jak jsi to vnímal ty, že se k tomu vůbec nikdo, kromě nic neříkajícího výroku Petříčka, že to je záležitost, vnitřní záležitost Ukrajiny, takže se k tomu vůbec nevyjádřili ČSSD? A tak ono to je taky vyjádření, jako to přece neříkej, že když někdo řekne, že v podstatě je mu to jedno, ať si tam dělají, co chtějí, tak to je taky vyjádření. No, to je to právě. Jediný, kdo se k tomu vyjádřil, no to je to horší, já vím, ano. Ale on se k tomu vyjádřil opravdu zase jenom ten Jarda Foldina, jako když se podíváš na jeho Facebook, tak on to tam těžce skritizoval a skritizoval tam i ten výrok svého stranického kolegy Petříčka. Já jsem měl ve sněmovně projev na téma zhnědnutí Ukrajiny a adorace fašistů v době, kdy probíhala Oděsa, jestli si pamatuješ, jak tam v tom domově v domě upálil lidí řádově a v té době jsme, dokonce ani jsem to nevěděl, měli na balkóně ve sněmovně delegaci ukrajinských politiků a pak mě za to dokonce na klubu trošku jsem dostal vynadáno za to, že prostě v době, kdy tam byli ukrajinští politici, jsem si dovolil kritizovat postup Ukrajiny ve věci. No. To je přesně to, o čem mluvíme. Jo? Ta politika sociální demokracie dnes je trošku nečitelná, jestli je to správné slovo, asi ne. Ona čitelná je právě až moc. No, je prostě to si myslím, že ke straně, která je levicová, která by měla hájit těch 10 milionů, prostě vůbec nepatří. Mně se to prostě nelíbí a jsem rád, že jsem z ČSSD odešel. Nakonec ty jsi tam byl taky nějaký pátek a ty si to zabalil. Přesně tak, já jsem to zabalil právě kvůli postupu pana Sobotky a k té změně toho myšlení. Já jsem říkal, v takové straně být nemohu a taky jsem potom tuď utek. Šel jsem tam právě proto, že jsem mám sociální cítění a že jsem chtěl naplňovat a oba dva jsme se v podstatě o to snažili 8 let na městě, protože jsme tam seděli vedle sebe. Chtěl jsem naplňovat tu tezi, že jsme tady pro lidi.
bohužel sociální demokracie teďka je taková, jaká je. Zeptám se tě na další takovou neuralgickou záležitost. A to je podpis pana Petříčka na valném shromáždění OSN v New Yorku globálního paktu o uprchlících. Premiér Andrej Babiš vykřikoval, že Česká republika nepodepíše globální pakt o migraci. O paktu o uprchlících, což je de facto totéž, neřekl ani slovo, ale pak řval v tisku, jsem četl jeho prohlášení, že Petříček jednal o vlastní vůli a že to takhle nebylo. A já jsem si potom našel hlasování na internetu vlády a Petříček měl pravdu, i když ho nemám rád, tak on říkal, že tam podepsal to na základě usnesení vlády, které bylo schváleno jednomyslně. Které bylo schváleno jednomyslně, přesně tak. Tak co říkáš na takového premiéra, který takhle vyloženě do očí národu lže? Co ti na to mám říct? Jako, to, já s tím mám problém, jako velký problém, že se někdo chová jako úplně zlotřelý populista, protože on říká do tisku to, co chtějí lidé slyšet, aby získával body. Ano. A to je jediný důvod jeho prohlášení v tisku a občas udělá to, co potřebuje, aby ho ti jeho partneři v Evropské unii nebo tedy nakonec v celém světě ti mocní, když teda řeknu mocní partneři, ano, ano. Tak aby mu nezhodili jeho podnikání, no, takže tak to asi je a nedá se od něho čekat do budoucna si myslím nikdy nic jiného. Ty jsi byl jeden z mála poslanců, kteří si se dokázal postavit obecnému mínění o Ukrajině a říkal si i ve sněmovně, i publikoval si pravdu. Jak teď vnímáš ten problém té Ukrajiny, té občanské války, která se tam v podstatě nechce a nechce uklidnit, na vině je podle mého názoru především Porošenko, tak jaký je tvůj názor teď na válku na Ukrajině? Pak se dostaneme k dalším problémům. Ten konflikt je tam zamrzlý, zcela evidentně. Ruská strana postavila most, což je unikátní, rychlá stavba, která jim tam může pomoci s infrastrukturou. Já osobně Krym jako takový vnímám. Proběhlo tam referendum, rozhodně to neberu jako okupaci, prostě právo na sebeurčení těch obyvatel, kteří tam bydleli, nakonec byl to stát se zvláštním statusem. Čím, já si myslím, že i mezinárodní společenství ve finále dřív nebo později to jednomyslně uzná a bude klid. Jiná situace je Donbas a Luhansko, tam se to prostě pořád jaksi nechce sklidnit. Pokud na Ukrajině budou občané druhé kategorie, stejně jako v Pobaltí, to jsou občané, kteří se narodili a jejich mateřský jazyk byl od narození ruština a oni nejsou schopni ty státy přistoupit na to, že menšina má stejná práva jako většina. Nakonec na tom je postavená celá Evropská unie. Kdyby jsme se takhle my chovali ke Slovákům v době Československa, nebo dneska Slováci k Maďarům tam na jihu, tak by byli z Evropské unie pomalu vyloučeni, ale to, že se někdo chová úplně stejným způsobem k ruským mluvícím lidem na Ukrajině anebo v pobaltských státech, tak to tolerujeme. Nedáme jim pás, nesmí hlasovat, to se týká i pobaltských států, to není problém Ukrajiny, abyste si rozuměli. Já vím, prostě ano. Jenom proto, že to byl bývalý Sovětský svaz, že se tam mezi tím promísilo obyvatelstvo za ty roky 60 let, to je dlouhá doba, jako potom tam začít vnímat ty lidi, jako že jsou druhé kategorie a že nemají právo volit, to mi přijde jako nepřijatelné i jako občanovi Evropské unie, který nějaké evropské hodnoty, jak říká pan Jakub Janda, tady máme. No, ale když máme ty evropské hodnoty uplatňovat, tak selháváme. Takže takový je můj pohled na ty bývalé satelity Sovětského svazu.
dneska je Rusko stejný kapitalistický stát jako všechny a jenom je to prostě stát velký, no. Tím to stojí a padá. A když už to mám nakousnuté, tak si dovolím i říct, že nebýt Putina, tak už jsme byli dávno ve válce. Ano, já to tvrdím taky, protože jenom velká politická státnost a rozumnost a uvážlivost Putina tomu zabránila. Zeptám se tě teďka, když jsi zmínil Putina. Já jsem se zaznamenal takové názory, že Putin by měl být nominován na Nobelovu cenu míru a pokud by ji dostal, tak by po dlouhých letech byl oceněn touto cenou opravdu člověk, který se o mír ve světě postaral. Jak by si se díval na tu jeho nominaci, eventuálně, kdyby to uznali, jakože to neuznají? A to si myslím, že meleme prázdnou slámu, to se v životě nestane. Já si to myslím taky, já jsem to nakonec řekl v té minulé větě, takže no. Ano, má zásluhu o mír bez zesporu. Stando, prosím tebe, jak se díváš, teď je tady největší problém je s migrací v Evropě, jak se díváš na tu ohromnou problematiku té invaze těch muslimských, a je úplně jedno, jestli jsou to muslimové z arabského poloostrova, nebo jestli jsou to muslimové z Afriky, ale jak vnímáš tu ohromnou invazi do Evropy a to jejich agresivní chování, když není snad jediného dne, aby se někde na západ od Aše nestala nějaká vražda nožem nebo jiným způsobem. Jak to vnímáš, tento fakt, toto nebezpečí? Já jsem, Vlaďo, bývalý policajt, takže něco málo o bezpečnosti určitě za ty právě roky, proto já to vím. I když jsem byl drtivou většinu času dopravák, nebo teda v pořádkové policii pár let, ale většina služby dopravní policie, ale přesto jsem jaksi těmi školeními a všem tím prošel. Přišla jsem ohromná, když řeknu armáda, tak tím nemyslím jako armáda, jako v pravém slova smyslu, ale ohromné, tak řeknu to jinak, ohromné množství lidí. Pracovní trh je není schopen pojmout. Přišli sem lidi, kteří nejsou žiti s naší kulturou. Mají podle mého soudu velký problém s tím se začlenit. Mají problém najít práci a v drtivé většině ji nenajdou a kdyby ji náhodou našli, tak tam selžou. To je frustrace, šílená frustrace pro ty mladí kluky, kteří přišli, možná i někteří s nějakou vidinou toho, že si tady rychle vydělají, pošlou prachy domů a přijdou za nima jejich ženy. No a nakonec tady vlajou v nějakém prostoru, bydlejí někde nějaké ubytovně a nemají co dělat, musí to být strašný. Fakt, nebo bydlej v kale v nějakém stanu a snaží se dostat do Anglie. To musí být strašně frustrující. A pokud se někdo nudí, nemá pracovní návyky, do té práce nechodí, nemá si jak vydělat, žije na dávkách, to z dlouhodobého hlediska je akorát tak na to si buď prohnat hlavu kulí, anebo dělat věci, které... Já si myslím, že už jsou dneska psychicky tak vyčerpaní ti chlapci někteří, že už toho mají sami plný zuby. Řešením je opravdu vrátit je zpátky do zemí původu. Měla být od samého počátku té migrační krize uzavřena hranice, vnější hranice Evropské unie. My jsme to říkali i ve sněmovně ty poslední 4 roky. Po celou tu dobu, co jsem ve sněmovně byl, tak jsme pořád říkali, řešte ten problém vně Evropské unie, nepouštějte to domů. Mm-hmm. Frontex je agentura, která jezdí po moři, je to civilní agentura bez jakýchkoliv práv. Oni nemají možnost dělat vůbec nic, tam měla být možná řádná armáda, když to řeknu tak. A pokud se zachytila jakákoliv loď na středním ve Středozemním moři, tak měla být otočená, vrácena tam, odkud vyplula. A ne, že to tahat budeme do Itálie a máme tam zaplavený celý poloostrov italský, nebo to šlo cestou přes Řecko. No a vrchol všeho je, že stát, který jediný se snažil hranice Evropské unie chránit, to je Maďarsko, tak jeho představitel Orbán z toho měl ještě těžké sezení v Evropské unii, nebo bylo to ve Štrasburku v parlamentu, kde ho masírovali za to, že postavil nějaký plot. Prostě to nevymyslíš, takovýhle věci, jako co se dnes děje, to je prostě neuvěřitelný. Pamatujeme dobu, když se emigrovalo z Čech v roce 68 a emigrovalo hodně lidí do západní Evropy, tak museli projít utečeneckým táborem, procházeli lékařskýma prohlídkama, zpravodajské služby je vytěžovali, proč tam vlastně jdou, jestli nejsou
cizí špioni. Prostě si je prověřili, proťukali to bezpečnostní hledisko, tam zafungovalo, ale rozhodně si nepustili, že by se zvedl celý národ a utekl. To je prostě strašný. A nakonec ve finále oni opouštějí své ženy, opouštějí své staré rodiče a v té zemi, odkud odcházejí, to akorát bude umírat. To je prostě taky fakt. Většinou jsou to muslimové a když člověk se, já teda jsem se zabýval trošičku tím Koránem, nemůžu říct, že jsem znalec, to je třeba Jirka Kobza, ale, nebo profesor Bill Warner, ale tam v té Mohamed tvrdí, že tam, kam se dostane noha muslima, tak ta země patří Alláhovi. A já se tě ptám, nemáš obavy, že to, co se děje teď v západní Evropě, ale ono se, oni jsou i tady u nás a je jich tady už hodně, tak že to bude následovat něco podobného, jako když si nasledovala pravoslavná Anatolie, kde je tam tvrdý islám v Turecku, jako to bylo v Indonésii, jako to bylo v Pakistánu, v Afganistánu, v Malajzii a dokonce velké problémy mají s muslimy v Indii. Ty země, které se jmenoval, kromě Indie, tak to byly země, které měly jiné zvyklosti, měly jiné náboženství a dneska jsou plně muslimské, islámské. Nemáš obavy, že něco takového hrozí i Evropě? Já teda mám a veliké obavy. Já je mám taky, já jsem přečetl pár knížek od těch kluků, které jsi jmenoval a jako je to o přečíslení, jako bez zesporu. Je spousta původních obyvatel Evropské unie, kteří emigrují z těch svých států už dneska pryč. Jsou tam vesnice, které jsou, nebo města, které už jsou přečíslené a ta bílá populace má problém s tím koexistovat vedle té naplaveniny, když to řeknu tak, která tam teď přišla. Ten problém je ve Francii, ten problém je docela určitě už i na severu ve Švédsku. Jenom se o tom nesmí mluvit, no, to je celý ten problém. Ale to je taky špatně, protože jako pojmenovávat věci pravými jmény bychom měli a aby jsme uchránili budoucí generace naše děti, tak bychom se měli i nějakým způsobem zamyslet, jakým způsobem to budeme do budoucna řešit, tenhle problém. No ale teď si vem, že tady nemáme kromě SPD, Tomia Okamury a okrajové dělnické strany Tomáše Vandase, jednu jedinou stranu a s výjimkou teda SPD parlamentní stranu, která by takhle vnímala to nebezpečí, které nám tady hrozí. A to včetně koaličních partnerů, do kterých počítám teda jak ANO, ČSSD, tak i KSČM. Nezdá se ti to trošičku nenormální, že ty strany, koaliční strany, tyto obavy o naše děti, vnuky a v mém případě už i pravnuky, že je nemají? My to tady máme trošku jednodušší v tom, nebo teda jednodušší, možná právě složitější. My to nevidíme, protože my tady ten problém takhle dramatický nemáme, jako to mají v těch některých jiných státech. Já jsem byl ve Francii nedávno už to asi rok, a byl jsem překvapen, jak se změnila Paříž před 15 lety, když jsem tam byl a teď. Je to obrovský rozdíl a vidíš to tehdy, když delší dobu tam nejsi v té zemi a přijedeš tam na návštěvu po letech. Když v tom žiješ, tak ta změna je plíživá, je taková pomalá a ty si ani neuvědomuješ, že ty změny nastávají. To tak bývá. Ano. A ono to možná je i u nás. Možná, že já zase nevnímám to, že už i tady u nás máme problém, protože to bylo taky plíživé a pomalé. Ale upřímně tady opravdu asi ještě zdaleka s muslimama problémy nemáme, jako je mají tam. Aby tady byl sebevražedný útok, nebo dneska už ani ne sebevražedný, ale prostě jenom útoky ve jménu Alláha. Oni to tam mají opravdu každý týden, ne-li dvakrát. To my tady ještě zdaleka nemáme. Zaplať pánbu za to a musím to zaklepat. Ale to ještě neznamená, že dřív nebo později to tady nebude. My jsme chráněni do určité míry tím, že máme relativně malé platy a malé dávky, takže u nás to není tak lukrativní pro tu příchozí vlnu, která přišla z Afriky. Ono už to tady taky u nás je, protože na Silvestra se právě ve jménu Alláha, tak se tam staly nějaké
takové, řekl bych, incidenty. A dokonce, když tam zasahovali záchranáři, tak jeden muslim zaútočil na tu záchranářku, takže budu o tom hovořit s pondělí s očitými svědky nebo s lidmi, kteří to zažili, tak teď se dovíme podrobnosti, tak to tady máme. Dál máme už takové ty napadání českých lidí třeba v Brně, kde tam na nějakých trzích, jak mi napsali naši posluchači z Brna, tak napadali skupinky muslimů, české lidi, místní Brňáky, a vykřikovali, až nás tady bude víc, tak vás vyřežeme a bude to město naše. Takže takové ty, to už tady je. A naši politici vůbec nic s tím nehodlají dělat. Naopak, prosazují multikulty a prosazují další věci, ke kterým se ještě dostanu. Tak co by si radil lidem, aby se, jak by se mohli bránit? V lidech je síla, ale musí si ti lidé to uvědomit a chovat se podle toho. Tak co ty bys jim poradil, Stando, jako zkušený politik a policista? No jo, jsme vaření jako žába, no. To je přesně ono. Je to postupné zahřívání a neuvědomíme si. Ale asi by se o tom mělo otevřeně mluvit, to je základ. A měli bychom volit opravdu strany, které nám nelžou, které nám říkají objektivní a reálnou pravdu, a politiky, u kterých budeme vědět, že neselžou při první příležitosti, že se nedívají jenom na vlastní prospěch. No. Je to příliš banální rada, příliš banální prohlášení, ale ono, co chceš vymyslet jiného, jinak no právě, to nejde. No. Řízení státu se dneska koná pomocí voleb. Bohužel jsou jednou za 4 roky. A když už jsou, tak se lidi nechají oblbnout koblihama. Ano. Přesně tak. Další věc, Stando, prosím tě, máš dost dětí, vnuky. Co říkáš tomu té genderové politice, která se nyní i u nás zatahuje přes různé neziskovky a programy Edison a další podobně do školství, a to už od mateřských školek. Například teď jsem tady hovořil o tom, že je tady akce Evropské unie, že si děti budou moci vybrat už od 12 let pohlaví, jaké budou chtít, a že do toho rodiče nebudou moci hovořit. A přitom už je minimálně tisíc dětí, které na to skočili. Pravda, není to v České republice, já jsem to už říkal v minulém pořadu, tak ti, kdo nás poslouchají, tak těch tisíc dětí, které se ve 12 až 15 letech rozhodli změnit si pohlaví, tak těch tisíc dětí je z Velké Británie. Ale to se přelije i k nám. Co ty na to říkáš, prosím tě? Já jsem to četl, ten článek. To je neuvěřitelné. Já si myslím, že pohlaví nám bylo dáno přírodou, že změna pohlaví, ještě když ty děti začnou ovlivňovat v době před pubertou, no tak právě. Ve své podstatě jim dělají totální zmatek v hlavě. Jo. Kdyby se o tom rozhodovalo, nebo mělo začít mluvit s těma dětma o tom, jestli budou a mají nějaký problém nebo nemají problém, tak nejdřív po pubertě, dřív rozhodně ne. Já si myslím, že by měli zasáhnout lékaři, protože já myslím si, že máme vzdělané dneska z lékařských fakult, nechodí úplný pitomci, a tohle to zase vidím, že produkují neziskovky, které prostě mají jenom pocit, že na tom potřebují sehnat nějaké peníze a vydělat. Ale Láďo, ono to vypadá, že i zdravotnictví, které je financováno pomocí peněz z daňových poplatníků, tak možná má zájem na tom, aby bylo víc operací a aby měli víc práce tohoto typu. I to je možný. Ano. Já už se dneska nebudu divit vůbec ničemu, kde je ten motiv, protože mě totiž vrtá hlavou, jaký to je motiv. Docela určitě se stává, že nějaký chlapec ve 20 letech si najednou uvědomí, že vlastně je vlastně homosexuál, že to do teďka nevěděl. No. Že teďkon sice měl ženský, spal s těma holkama, dokonce má 2 děti, ale teď si uvědomil, že vlastně má radši kluky. No tak jo, no. Tak ahoj, tak se rozvede a začne žít chlapem.
Zrovna tak se může stát, že si někdo uvědomí ve 20 letech potom, co prodělal pubertu, že vlastně chtěl být kluk a že je holka. No tak do toho jdu, ale všechno to musí být po pubertě a nesmí to být iniciovaný zvenku, jestli mi rozumíš. Ano. Ta neziskovka, která se na tom podílela v té Británii, tak ta přesvědčovala děti před pubertou o tom, aby přemýšleli o své sexualitě, aby přemýšleli o tom, jestli chtějí nebo nechtějí být kluk nebo holka. Pro boha, 99% kluků a holek chce být klukama a holkama. Jenom 1%, možná i míň, tak i míň je transexuálů, kteří se rádi oblíkají do ženských šatů, a přesto jsou kluci. Těch je hrozně málo, to je nepatrné procento, ale oni tím svým zásahem před pubertou jsou schopni to ovlivnit na 10%. A četl si ty výsledky s těma sebevraždama, kvůli no, transexuálům. No, nakonec ve finále, i když se pak nechá změnit pohlaví, tak ve finále zase jako nešťastný jedinec zjistí, že to není to, co chtěl. A ve finále potom, co mu změní pohlaví, tak on zjistí, že to není to, co chtěl, a páchají sebevraždu. A těch je, tuším, 20-30% těch případů. Ano. Takže tady je přesně vidět, jak je to zcestný, je to úplný nesmysl. A to je ta liberální politika, bohužel, tak v mnoha odvětvích je to podobný. Proč se to nezakáže zákonem? Protože to je, já jsem se dočetl, že v té Anglii, ale ono to není jenom v Anglii, ono to je i v dalších státech západní Evropy, takže tam tyhle ty neziskovky používají, aby ty lidi zblbly, ty děti, tak používají dokonce ty hypnotizéry. Víš, jak jsou v těch... A oni okamžitě těm dětem, když jim to podepíšou, tak jim nasadějí medikamentózní léčbu. U těch kluků to je chemická kastrace. No to je něco, co nemá s lidskostí naprosto nic společného. Já ještě chtěl věřit tomu, že je to pravda, Láďo, teda jako aby to nebyl zase nějaký ten totální podvrh. Jako, četl jsem to na docela seriózní médiu, tak asi to bude pravda. Ale mě tam nejvíc překvapilo to, že to dokonce bylo bez vědomí rodičů. Bez vědomí rodičů, ano. Ale zase, a to mám od našich posluchačů, už tady ve školách chodí do škol v rámci programu, jak jsem o něm říkal, Edison, to je takzvaný, to je program, kde se dětem na základních školách, ale už na prvním stupni, vysvětlují, jaké jsou různé společenství ve světě a jaké jsou tam náboženství a tak dále. Ale hlavní slovo vždycky mají muslimové. A dokonce se tam ty děti už učili, já to jsem viděl fotky z našich škol, Stando, od našich posluchačů, že se tam dávají koberečky, modlej se tam, a dokonce jim tam říkají, že bez vůle rodičů stačí, že podepíší přestup, tedy konverze k islámu, a už jim to, tu víru nikdo nikdy nemůže vzít. No já bych to zakázal těm dětem, když to jsou děti malí v prvním stupni, oni je takhle blbnou. A mně se tomu až nechce věřit, Láďo, že tohle je možný. V naší společnosti náboženství nemá do naší škol vůbec přístup. Děje se to. A jestli se to děje, tak je to už dnes protiprávní. Já jsem taky říkal těm lidem, aby si stěžovali na ty ředitele škol a na to, že to je protiprávní, protože ano, máš pravdu, podle našich zákonů je škola nenáboženská a politická, ale fakt je úplně něco jiného. Podívej se nedávno, o tom psal Petr Žantovský ve svém článku, co vysílá Česká televize na tom programu pro děti, kde tam dělají programy, jakože černá je lepší, že ta princezna bílá, když je na sluníčku, tak se to... Takže tohle to jsou manipulace už u předškolních dětí. Stando, kde to jsme? Proč se s tím nic nedělá? Teď to přece ta vláda a ten parlament musí vědět, to se tam nenajde nikdo, kdo řekne sakra a dost. A jo, teď už prý i Johanka Sarku bude černoška. No právě. Teď jsem nedávno četl, že Američani budou... Právě vyváženosti. Ano. Johanka Sarku, že bude černoška. Ano. Ale nejenom Johanka Sarku, dokonce Američani chystají natočit film o Ježíši Kristu jako Černochovi. No vidíš. Tak kde to jsme?
Tak další taková věc, na tohle máme stejný názor, další taková věc, která mě teď, nebo ne jenom mě, ale vůbec nás všechny tady vadí, nám vadí, to je ta fašizace Evropské unie. Stando, prosím tebe, co říkáš tomu, že stále víc a víc Evropská komise tlačí na odzbrojení evropských lidí? Nejdřív tady máme ten zákon o odzbrojení, stížení těch zbrojních průkazů, z 10 let zkrácení platnosti na 5 let. Teď zase vyšla z Evropské komise, že se bude muset zakázat olovo v těch kulkách loveckých i policejních. Jediná výjimka bude armáda. Co říkáš na to, že Evropská unie chce vzít svým lidem zhruba 550 milionů lidí je v Evropské unii, možnost se bránit. My jsme se tomu snažili v parlamentu postavit tomu problému v tom minulém volebním období a máme za to, že náš český zákon je, co se zbraní týče, řekl bych dostatečně přísný, aby zabránil nedovolenému ozbrojování a aby ty zbraně, které mezi lidmi jsou, tak aby byly opravdu na ten svůj účel, který mají plnit. My máme možnost mít zbraň pro účely sebeobrany, což v mnoha zemích není. Na druhou stranu, ono je to, všechno je dvousečný. Na to, aby to mělo smysl, tak to musíte perfektně umět ovládat. A opravdu jsou případy, že člověk má zbraň na vlastní sebeobranu a potom ve finále je s ní vlastně zastřelen tím pachatelem, protože když ji nepoužijete, tak se může stát, že vám ji ty lumpové, kterým jste se postavil, seberou a použijí proti vám, rozumíš? Já. V tom je velký problém. Ano, je to... Střelná zbraň je hezká věc, ale musíte být připraveni hlavně použít, což je někdy velký problém, opravdu. Tak a to o tom mluví třeba bezpečnostní expert, nevím, jestli ho náhodou neznáš, Jan Skalický, bude tady příští týden v rádiu, který tvrdí, že pokud má někdo zbrojní průkaz a zbraň, musí být i mentálně připraven na to ji použít, aby se právě nestalo to, co si tady vyzíčil, že by si byl zastřelen vlastní zbraní. Ale tak. Co říkáš, že oni chtějí sebrat i zbraně, i myslivcům a v podstatě oni chtějí jim znemožnit výkon toho povolání, ne povolání nebo koníčka, že by zakázali veškeré olovo ve střelách. Já nevím, to už... Ta legislativa Evropské unie je opravdu v některých momentech úplně scestná. Tohle je jedna z věcí, s kterou se těžko dá souhlasit. Já znovu opakuju, my jsme hodně protestovali a myslím si, že se nám to i podařilo. Ono ne všechno, to, co se v Evropském parlamentu přijme, se musí aplikovat v českém právu. Já si osobně myslím, že jsou situace, kdyby jsme se měli vzepřít a prostě je za cenu toho, že dostaneme třeba nějaký trest, jako myslím Českou republiku, tak bychom neměli být úplně tu pohlaví. Neměli bychom mít ovce. Stando, prosím tě, jaký je tvůj pohled na Evropskou unii? Já jsem byl od začátku proti tomu, protože jsem, a to jsem zdaleka netušil, co všechno nás chystají, ale tehdy jsem už říkal, z jednoho z otroctví RVHP jsme utekli a do druhého lezem. Jak se díváš Evropskou unii v současné době? Neměli bychom opravdu dělat všechno možné, aby jsme z toho vypadli? Já si to netroufnu odhadnout. Já jsem hlasoval pro vstup do Evropské unie. Já ne. Já vím, ale ono je tam, já si myslím, že stále ještě víc těch plusových bodů než těch záporných. Kdyby jsme dneska vystoupili, já těžko dočtu, dopředvídám, co by to všechno znamenalo. Podív se sám dneska, co se děje s Anglií a s Velkou Británií, tedy s tím, že vystupují a vlastně nevědí ani co, jakým způsobem to udělat. Jo. Ta provázanost dneska, ten pohyb osob a pohyb zboží, který dneska v rámci EU funguje, znamená pro naše hospodářství rozhodně nějaký přínos. A ten přínos není malý, je docela spočítatelný, si myslím.
A kdyby jsme dneska vystoupili, tak by to pro spoustu těch firem znamenalo, že tady u nás skončí a odejdou třeba někam jinam. Já znovu opakuju, jsem tak hluboký demokrat, že bych rozhodně nikdy nebránil tomu, aby se vypsalo případně referendum, kdyby teda tady byly splněny podmínky, protože někdo sežene nějaký předepsaný počet podpisů, tak ať se to referendum vyhlásí. Ale sám si nejsem jistý, jestli bych hlasoval proti nebo pro. Tak u mě to je naprosto jasné, abych byl pro to vystoupení. Vím, to je tvůj případ, ano. Ale můžete říct, že případ Velké Británie je exemplární potrestání naprosto zbytečné země, protože jsou z Evropské unie, konkrétně Evropské komise, obavy, aby se toho nechytly další země. Na druhou stranu od ekonomů, renomovaných ekonomů, třeba od Martina Kunštěka, který pracuje nejenom pro vládu, ale i pro Evropskou unii, tak existuje již teďka smlouva EFTA. Ta EFTA v podstatě alternuje všechny obchodní podmínky, které nabízí Evropská unie. Velká Británie už dneska je členem EFTA, takže ona bude obchodovat bez cla a bez problémů s celým světem, tak jak nebo s Evropskou unií, jak obchodovala, protože ta EFTA jí to právě umožní. Ale to se u nás v mainstreamu vůbec o tom nehovoří. A přitom ta EFTA je zaznamenaná i v těch právních análech Evropské komise a Evropské unie. No pak je například u Velké Británie, uvidíme, jak to dopadne, a pak máš možná pravdu ty v tom, že oni se tomu brání právě proto, nebo teda postupují tvrdě proti Velké Británii, aby se v rámci nějakého dominového efektu nestalo to, že se utrhnou další státy. Ale já znova opakuji, já si ještě dnes nejsem jist, pokud je to tak, jak říkáš, to znamená, že bez toho, že bychom vystoupili z Evropské unie, bychom měli stále stejná pravidla, no je to trošku s otazníkem. Já si osobně myslím, že by se Evropská unie měla rozhodně změnit, to ano. Myslím si, že by měla rozhodně být společenstvím národních států, které budou plnohodnotné, že tam bude nějaká vazba na přehlasování těch malých, tak jak to bylo v tom úplném počátku, když jsme hlasovali o přijetí. Dnes je ta Evropská unie ale jiná, než byla před naprosto těma mnoha lety, ano. Když jsme do ní vstupovali. To je taky pravda, to je třeba přiznat. Teď bych se zeptal ještě na další takovou věc. Ty jsi teď říkal, že by Evropská unie měla být společenstvím suverénních národních států. O to usiluje celá řada národoveckých stran napříč Evropou, od Maďarska, Polska, Slovensko taky tam má ty požadavky. My, Francie, Itálie, Holandsko. Domníváš se, že květnové volby mají být do Europarlamentu, myslím, že v České republice 24. a 25. května letos, tak že by ty strany, tyhle ty národovecké strany, které by chtěly blokovat ty nesmyslné výnosy Evropské komise, tak máš dojem, nebo myslíš si, že by mohli natolik uspět, aby v Evropském parlamentu měli minimálně tu blokační třetinu? Já si myslím, že ta šance tady je. Když se podíváš do Maďarska, do Polska a Itálie, jmenoval si ty podstatné státy, tak si myslím, že Rakousko, pozor, taky ne. Rakousko, ano. Třeba vynechávat. Tak jako ve finále to už je docela silný blok. Pokud těch poslanců, evropských poslanců bude dost, tak možná máme šanci. Právě to já jsem říkal, poslední šance je, to jsou ty evropské volby, a já bych se ti přiznal, a posluchači naši už to vědí, já jsem do této doby, do letošního roku nikdy nebyl volit do Evropského parlamentu, i když jsem se předtím zúčastnil úplně každých voleb. A to je chyba. Ten důvod byl jediný, Stando. Já jsem neměl jednoho jediného kandidáta, kterému bych věřil. No vidíš to. Teď se to změnilo. Já si nechci přihrývat pro líčičku, ale tak kandidovat budu, to asi k tomu směřujeme, že o tom budeme mluvit. Ano. No to, ale
Já jsem byl osloven českou suverenitou, je to Jana Bobošíková, bývalá členka ČSSD, kterou já léta znám. Ta strana je hodně vyprofilovaná tím správným směrem, o kterém mluvíš. Já ji považuji za stranu patriotickou. Myslím si, že je stále levicová, Jana Wolfová určitě. Já jsem s nimi seděl víc jak hodinu, možná hodinu a půl. Víš moc dobře, že mám zkušenosti už dneska po tom, co jsem si prošel, že jsem zjistil, že i sedím ve straně, která šla sice s levicovým programem pod vlajkou levicového programu a pak prosazovala pravicovou politiku, tak jsem hodně opatrný. No a já jsem fakt s Janou Wolfovou a s tím spolkem kolem ní našel 100% shodu ve svých názorech. Nelžu, my jsme prošli všechno od Evropské unie, přes mnoho vnitřní politiku, přes Putina, přes Ukrajinu, probrali jsme opravdu všechno. A mám s nima 100% shodu ve svých názorech. To, co jsem ti tady teď říkal, tak to, jako kdyby mluvila pomalu ona. Takže já se nestydím za ně kandidovat. Vůbec nemám tušení, na kterém budu místě, nějak je mi to jedno. Vím, že ty preference nejsou v tuto chvíli nějak velké, ale na druhou stranu, když to neskusíme, tak můžeme sedět doma a čekat, až nás přijdou zaříznout. No, ano, tak jako ano. Ve finále musí se proto něco dělat, jako to se nedá nic dělat. Samozřejmě, protože máme jenom 21 poslanců jednoho náhradníka, tak se budou být 22 lidí, tak to je tak. Opravdu velmi, ale velmi omezené množství na 8 milionů voličů. Nicméně člověk, který nechce si, jak říkáš, sedět a čekat, až ho přijdou zaříznout, tak by do toho měl jít a měl to zkusit. Buď to vyjde, nebo to nevyjde. Jako říkal můj táta, nemusíš vyhrát, stačí, když se pereš. Přesně tak. Poslední taková je téma, které by mě teďka od tebe zajímal tvůj názor, tak to je ohledně stavu na silnicích. Ty jsi byl dopravní policista. Letošní rok jsme měli za posledních 5 let nejvíc mrtvých na silnicích. Měli jsme strašně moc bouraček. Přitom auta jsou neustále dokonalejší, bezpečnější. Jak si, Stando, vysvětluješ ten nárost? Já mám takový dojem, že v roce 2018 bylo na silnicích asi 578 mrtvých. Jestli se v tom čísle mýlím, tak mě to prosím odmluvte. Ale jak je to možné, že namísto, abychom byli ukázněnější, tak se zabíjíme jak na běžícím pásu? No, on je to těžký, já nevím. Já jsem přestal sledovat ta čísla, grafiku, statistiku. Nemám čas na to, já chodím pořád do práce, jsem docela hodně vytížený, takže přestal jsem sledovat statistiku jako takovou, ale obecně vím, že máš pravdu v tom, že auta jsou bezpečnější, jsou tam daleko aktivnější prvky aktivní ochrany, od airbagu počínaje. Ty modernější vozy prostě dneska vás nenechají umřít v drtivé většině. Pokud tedy se stihnete dobrzdit na nějakých 50 km hodině, což se ve většině případů také opravdu stává. To, že hustější provoz, to by taky nemělo být na vinu, protože hustější provoz sebou přináší menší rychlost a pokud je menší rychlost, tak je to opět naděje spíš na nějakou odřeninu nebo na plechy. Takže ten důvod, proč máme víc mrtvých, mi vrtá hlavou. Nutno ale přiznat, že ten nárůst není nějak dramatický, protože je potřeba si uvědomit, že někde ještě v roce 90-95 těch mrtvých bylo hodně přes 1000. Ano. Jo? A teďkon jsme někde na nějakých 500. Kolik jsi to říkal? 560? 578, ale říkám, možná... A ten nárůst oproti tomu roku 2017 nebude o tolik. Jestli mi rozumíš. Ano, jo? Já vím, že každého lidského života je škoda, ale rozhodně to není přes 1000, jako abychom se vraceli do nějakého stavu. Možná, že to bude opravdu jenom nějaká statistická výchylka. Máme bodový systém, který jakž takž funguje. Pravda je ta, že poslední dobou místo, aby byli policajti vidět na silnicích, tak se to celý zvrhlo k tomu, že se měří rychlost pomocí kamerových systémů. To sebou ale nebo jízdu na červenou takhle kontrolují.
To sebou ale přináší to, že se to zvrhlo do toho, že se posílají jenom předvolánky z pravidla provozovatelům vozidel a celé to mají ty města pojatý tak, že na tom vydělávají. Ano, to prostě spíše kvůli tomu, aby měli co největší peněz, příliv peněz do obecní pokladny. Tím to neplní vůbec tu funkci prevence v tom pravém slova smyslu, tak halt jsem zaplatil, já si halt budu pamatovat, že v tomto úseku, kde je ten rada, mám jít pomalu, ale pak zase zmáčknu plyn a jedu rychlejš, jestli mi rozumíš. Ano, přesně. Ten pravidelný poctivý výkon služby policejní, ten je daleko, daleko menší, než býval před 5 lety, co pamatuju. Opravdu, já jsem potkal policajty jednou, že měřili rychlost za poslední rok. Jednou, nelžu. No, já jsem je taky jednou. Ne, to bylo ten den, ne, dvakrát, ale takhle jeden den, ale na dvou místech, protože to měli nějakou akci měřící. Akci, ano, přesně, ale v tom běžném výkonu služby minimálně. Ano, minimálně. No, takže to možná bude ten důsledek, jako, protože ty kamerové systémy vydělají dost hodně peněz, ale na druhou stranu pozitivní dopad to příliš nemá. Jezdí se pomalu v tom úseku, máš ty lidi si okamžitě přečtou, kde ty systémy jsou a druhý den už... Přesně tak. Už tam nepojede, ale to neznamená, že se chová slušně v těch ostatních věcech, v těch ostatních místech, kde ty systémy na ně nedohlíží. Jestli se pamatuješ, tak já jsem v zastupitelstvu hlasoval proti tomu, když tam chtělo vedení města udělat ten úsekový radar. To znamená, že to měří celý ten úsek a slibovali si od toho, že tam bude mít dopravních nehod a přesně takhle já jsem argumentoval, tak se v tom úseku pojede pomalejš a ty auto začnou bourat o půl kilometru dál. Nicméně nás nebo přehlasovali, takže se to tam u nás ve městě zavedlo. Jak to funguje, už nevím. No, mám pocit, to ještě nezavedli. Ještě to nezavedli. Ne, není to. Úplně poslední otázka, než bude přestávka. Stando, jaký je tvůj pohled na fungování městské policie jako celku, jako takové? Nemluvím teďka o jednotlivých městech, ale o městských a obecních policajtech jako celku. Já si myslím, že dnes už jsme si na to zvykli, že mají pravomoci téměř stejné jako státní policie. Když budeš kritizovat státní policii, tak můžeš kritizovat úplně stejným způsobem tu městskou. To, jak byly zakládány nebo budovány ty první útvary městské policie, to už dávno není pravda. Dneska jsou hodně v dopravě angažovaní, parkování, modré zóny, odtahují auta. Mně se na Pražákách teď líbí, když byli zaměřený na nás, na vesničany, ano. Tak to bylo v pohodě, ale oni si teď udělali na těch různých pražských obvodech taky ty svoje modré zóny, a když jdeš z Prahy 7 na Prahu 6, tak už se masírují Pražáci sami mezi sebou a už to začíná být problém, jo. Protože obyvatel Prahy 7 nesmí parkovat na Praze 6, jo. To prostě vybírají opět v podstatě daň z chodníků, respektive ze silnice, přitom silniční daň se platí dneska jednak z auta, když je to podnikatel, a jednak ve spotřební dani benzínu. A my nemůžeme zaparkovat kolikrát ve městě, protože se tam všude někde platí, anebo se vybírá, anebo vás odtáhnou. Ano. Takže to je dneska činnost městské policie a proto není tak populární. No. Na druhou stranu, bez nich by to nešlo, upřímně. Oni dohlížejí na veřejný pořádek, dohlížejí na opilce, dohlížejí na to, aby psi nechodili tam, kam nemají. Takže ano, já si myslím, že městská policie fungovat bude do budoucna. Je to město od města, záleží hodně na radnicích, záleží hodně na tom, kdo tam tomu velí, a podle toho tam městská policie vypadá. Takže to bylo pro naší první hodinku s ex-poslancem Stanislavem Humlem vše. Stando, my si teď dáme ještě do hodinky přestávku, aby si mohl si tam udělat ty své věci, a ve čtvrt na 9 zase ozvu. A vy, vážení přátelé, můžete psát SMSky a nebo volat po přestávce s dotazy na pana Stanislava Humla na telefonní číslo 731 720 756. A my si, Stando, nezůstaň mi připomněn, jenom si tě stáhnu, abych tě nemusel potom volat. A ve čtvrt na 9 se zase ozvu.
Tak a my dobře, tak naslyšenou. Tak naslyšenou za 4 hodinky. A my si teď pustíme pár písniček. Máme po přestávce, slyšíme se? Slyšíme se. Tak Sando, ještě jednou dobrý večer. Než dáme prostor posluchačům, tak já jenom zopakuji, že můžou psát SMSky s dotazy a volat za chvilku na telefon 731 720 756, to je studiový telefon. Ale než dáme prostor posluchačům, já bych rád ještě slyšel tvůj názor na jednu věc. Stále ještě probíhá soud s doktorem Rátem. Když to vypuklo, tak jsem sledoval projevy v Poslanecké sněmovně a ty jsi byl jediným poslancem sociální demokracie, který se pozastavil nad sprostotou, s jakou bylo s panem Davidem Rátem nakládáno. Po letech, jak se díváš na tento proces? Já ho ve svém článku, který dodnes mimochodem běhá po internetu, nazval, že to byl politický proces. Jak to vidíš ty? No, nebyl jsem jediný, druhým byl Jiří Paroubek. Já jsem mluvil až po něm. Ano. A pravda je ta, že jsem měl velký problém s jedním procesním pravidlem, ústavním procesním pravidlem, který nebyl naplněn, respektive byl porušen. A já jsem se pokusil poslance edukativně vzdělat, moc se mi to nepodařilo, v tom smyslu, že z jedovatého stromu je ovoce jedovaté a nemá být použité. A to pravidlo znamená, nebo zní, že každý máme právo na svého soudce, to je ústavní pravidlo, souvisí to i s listinou základních práv a svobod. A vy, když spácháte skutek, řekněme, ve středních Čechách, tak vás nemůže soudit nebo vykonávat nad vámi spravedlnost soudce z Aše, například. A ono to bylo porušeno v tom, když jaksi státní zástupci volnou formou aplikovali právo a ačkoliv trestní oznámení bylo podáno v Brně, doputovalo do Ústí nad Labem a přestože skutek se mohl stát buď v Praze v kanceláři hejtmana anebo ve středních Čechách, protože se nalo v Buštěhrad, tak to delegovali do Ústí nad Labem a v Ústí nad Labem soudce rozhodlo o tom, že nasadí odposlechy. A David Rád se v průběhu těch let, co to uteklo, dovolával svého ústavního práva u konce ústavního soudu a budeš se divit, ale soud mu dal za pravdu. Já vím. Akorát, že řekli, že to bude platit jenom do budoucna. Nikoliv pro ten případ Davida Ráta. Já chápu, proč to udělali. Oni to udělali proto, že kdyby řekli, že to bylo porušené, tak by zaprvé popřeli mnoho rozhodnutí soudců po celé České republice a nakopli by mnoho trestních řízení. Možná, že některá trestní řízení by musela být revokována a pachatelé osvobozeni. Takže proto to řekli, že to bude platit jenom pro futuro. Nicméně ten David Rád stále ještě odsouzen není a že to už vlastně je pro futuro, protože on pro futuro bude potrestán, přestože bylo použito jablko z jedovatého stromu. A já jsem sám osobně hrozně zvědav, pokud ty spisy stojí, pokud ten spis tedy ale opravdu stojí pouze na odposleších, jo, pozor, aby jsme si rozuměli, a půjde to nakonec do Mezinárodnímu soudu do Hágu, nebo kam to budou chtít dát, tak se může stát, že ten náš český rozsudek stejně spadne pod stůl a David bude osvobozen. Můžu to uvést na příkladu, jak se v Americe aplikuje právo tímto způsobem. Policejní ředitel v jednom americkém městě se rozhodl, že na Vánoce jeho lidé dají dar, řekněme $100, řidiči, který se bude chovat slušně. Policejní hlídka jela za autem a teď viděla, jak ten řidič před nimi zastavil na stopce, dal znamení o změně směru jízdy a říkali, no to je má chybu, ten člověk zaslouží 100%, aby jsme mu těch $100 dali. Tak zapli sirénu
a začali ho zastavovat. Ten člověk zastavil, otevřel dvířka z auta, začal utíkat. No a v rámci toho byla použita zbraň, zastavili ho, zadrželi a v autě našli heroin, protože on pašoval drogy. No a protože ten samý ten zákrok na samém počátku nebyl zákonný, tak to bylo jedovaté ovoce, jedovatého stromu použité a nakonec ve finále to rozpadlo, takže byl osvobozen. Budete to znát určitě advokát z auta. Ale to je pravda, takhle to prostě v tom soudnictví na západ od našich hranic funguje. Tak teď dáme prostor tedy posluchačům. Ptá se posluchač Petr ze středních Čech. Dobrý večer, pane exposlanče Humle. Byl jste jeden z mála poslanců, který v době své výkonu své funkce jste se zásadně postavil proti adoraci vrahů bratrů Mašínů. A dokonce si pamatuji, že jste byl i na vzpomínkové akci v Čelakovicích před domem, kde kdysi byla ta strážnice. Jak se díváte dnes po těch letech na další snahu bratry Mašíny ustanovit jako bojovníky proti komunismu? Petr ze středních Čech. Díky za ten dotaz. Ano, je to pravda. Já jsem dokonce, to byla moje první velká roztržka ve věcí veřejných, protože ministr vnitra Radek Jón za věci veřejné, ještě byl členem toho klubu poslaneckého, jsem byl já, tak byl na pohřbu jednoho z členů. Milana Paumera. Ano, správně. A já jsem tehdy hodně proti tomu vystoupil, byl jsem proti tomu, aby vůbec na ten pohřeb šel, respektive já jsem se to dozvěděl, když na něm byl, a pak jsem jim to tam začal objasňovat na tom klubu a posílal jsem jim právě ty fotky, které dokonce mám i na iDNESu dneška určitě uložen článek, který to popisuje, včetně těch kolorovaných fotek. Je to opravdu brutální vražda, svázané ruce za zády, ještě k tomu podříznuté hrdlo, takže válečný zločin ze vším všudy v době hlubokého míru, nad tím se nedá pochybovat o tom, že ten člověk je zločinec a ten, kdo to udělal, a jakákoliv adorace nepřichází v úvahu, a aby ministr vnitra nebo premiér vlády České republiky, to byl tenkrát Topolánek, ještě sedl do letadla a jel těm bratrům dát vyznamenání premiéra. Nezlobte se na mě, to svědčí o tom, že ti lidé vůbec nemají představu o tom, jak funguje právo, jak funguje etika, jak funguje nějaká morálka. Ano, jsou to zločinci a zločinci zůstanou, vražda zůstane vraždou, a zavraždit bezbraného, omámeného, spoutaného zajatce se trestá i v době hluboké války. A co říkáš, to už se ptám já zase, na snahu sestry, pan bratří Mašínů, o to, aby byli opravdu oceněni a vyznamenáni prezidentem republiky jako významní bojovníci proti komunismu. Já to považuji osobně za svinstvo, já to řeknu tak, jak to cítím. A tak u sestry to nemůže překvapit, jako tak. To já ani nebudu komentovat, mě se názory s paní Mašínové fakt ale vůbec nezajímají. Dobrý, tak jdeme na další otázku. Dobrý večer, vážení pánové, velmi zdravím pana Humla. Rád jsem ho vídal i při dopravních informacích a patří k těm, kterých si vážím. Chtěl bych se zeptat právě v souvislosti s mrtvými na silnicích, proč se například na zachycené podnapilé řidiče důsledně neaplikuje obecné ohrožení, o které principiálně nepochybně jde? Proč se nevyužívají zákonné možnosti, které by byly? To by přece razantně změnilo poměr sil. Děkuji, s pozdravem Jirka z Pardubic. On, co se alkoholu týče, tam si myslím, že ta pravidla jsou nastavená léta už dlouho stále stejně. Teď jsou akorát poslední dobou snahy uvolnit cyklistům a dokonce se jim to snad už podařilo, jestli se nemýlím. Teď se senátu to prošlo cyklistům a teď už i na vodní hladině snad nějaká ty plavidla budou moci řídit pod půl promile nebo kolik jim povolili. To je taky špatně, aby jsme si rozuměli, protože cyklista je zrovna tak uživatel toho prostoru, kde se pohybujeme mnohdy velkou rychlostí a když je podnapilý, tak je to problém, nakonec na kole ještě potřebujete udržet rovnováhu. Zrovna tak by alkohol neměl být na lyžích, protože pak zase, když jede někdo ze svahu,
a je obviněn, tak vám může srazit dítě. To všechno sebou generuje rizika. A samozřejmě, že jsem byl vždy velkým nepřítelem pod jízdy pod vlivem alkoholu, ale mám pocit, že ta pravidla současná jsou docela rozumně vyvážená. Máme přísnější trest, když přesáhne 1 promili. Stejně přísný trest je, pokud někdo odmítne odběr krve nebo dechovou zkoušku, takže se na něj kouká, jako kdyby měl přes 1 promili. Obecné ohrožení, to je speciální úprava trestního zákona, to je ohrožení více osob v tom pravém slova smyslu, jestli se nemýlím, tak jich musí být aspoň 8, takže to dopadá na řidiče autobusů, může to dopadnout i někdy na, když způsobíte dopravní nehodu s vlakem, respektive vyjedete na železniční přejezd, tak se toho můžete dopustit. Ale aby to byla prostá nehoda, když, nebo dokonce kontrola, když jste ani nikoho neohrozili, ale prostě vás jenom někdo zkontroluje a dá vám dýchnout, tak to by asi nebylo příliš vyvážené. Trestní právo má mít logiku, aspoň nějakou, a ta současná právní úprava, mám pocit, že tu logiku má. V současné době i někteří poslanci Stando, a to teď neříkám, to se ptám já, tak oni horují za to, aby třeba po vzoru Francie byla povolena ta hladina alkoholu na povobědě jedno desetistupňové pivo, to znamená asi do 0,3 promile. Ve Francii to tak je. A jak se na to díváš? Oni zase na druhou stranu ty protinázory argumentují tím, že jakmile by se povolilo tato 0,3, takže ti lidé by to zase zneužívali. Já osobně jsem pro to, aby alkohol byl tak, jak dosud naprosto zakázán, protože já odsuzuju člověka, který si sedne za volant pod vlivem alkoholu. Tak jak se díváš na některé poslance, který se snaží prosadit to, co je ve Francii, ta nízká hladina toho alkoholu? Jestli se nemýlím, tak jim to neprošlo. My jsme jim to vždycky rozmlouvali a já jsem také příznivcem nulové tolerance. Nutno přiznat, že určitou toleranci máme i v Čechách, ale je to technická tolerance pouze. Oni jsou lidé, kteří opravdu určitou hladinu alkoholu v krvi mají pořád, i když nepijí. No, i v těle vám probíhá nějaké to kvasení a nějaký ty průběh fyziologických různých těch chemických reakcí. Takže může se stát, že 0,20 nebo 0,15, já teď konci z hlavy 0,15 promile vám jaksi ukáže i dechová, i krevní zkouška v momentě, když jste nic nepili. Takže ta určitá technická tolerance tady je, ale ze zákona platí nulová tolerance pro pití alkoholu jako takového, čili ani to jedno pivo v podstatě není tolerováno. Byť se vám zase na druhou stranu může stát, že když vypijete tu 1/3, řekněme třetinku piva, desítky, takže ani nenadejcháte našima detekčníma přístrojema v současné době a během hodiny a půl už ani dechová zkouška, ale pak ani krevní zkouška by neprokázala vůbec žádnou hladinu alkoholu v krvi. To tělo to stačí zpracovat zase a odbourat tak rychle, že to ani nezaznamenáte. Ale přesto je, myslím, že rozumné a dobré u nás nechat nulovou toleranci právě z toho důvodu, že podej lidem ruku a zmáčkni, říkal Stříček Skrblík, ale u nás platí podej lidem ruku a oni si to třikrát zneužijí a otočí a pak by opravdu nebylo 0,3, ale bylo 1 promile, by to hučelo a bylo by těch mrtvých opravdu víc. Další dotaz od posluchačky Zuzany. Dobrý večer. Pane Hulme, co říkáte návrhům strany Pirátů, pana předsedy Pirátů Bartoše, který horuje za snížení věku potřebného k tomu, aby mohli jít lidé k volbám a aby se snížil i věk při vstupu do Senátu. Posluchačka Zuzana, děkuji za odpověď. To je subjektivní pohled, možná skupiny Pirátů, ale já si myslím, že dospělost 18 je velmi rozumná. Jsou státy, kde to mají až na 20, že jsou lidé dospělí a plnohodnotně
způsobilí. Já si myslím, že my to máme už za ty léta, v těch 18 letech nastavené a je to správné. Zrovna tak do Senátu mají vstupovat nebo mít možnost být voleni už lidé trošku usedlejší. To je i proto, aby usnesení Senátu byla přijímána trošku s větší rozvahou, než ve sněmovně, kde je to do určité míry fabrika na výrobu zákonů a je to někdy opravdu hukot a člověk se na ně nestačí zamyslet a už je to přijatý, aniž by se to pořádně prodiskutovalo. V Senátu je na to víc času, oni si vybírají, oni nemusí rozhodovat všechno, ale jenom to, co je opravdu k prozkoumání a tam ta usedlost, určitá rozvaha, určitý rozhled si myslím, že je také správný. Ale na druhou stranu je to všechno změnitelné, jako to je do určité míry subjektivní záležitost a i ten věk pro volby, no. Akorát by víc lidí, ono jim to vyhovuje, protože je volí víc mladý, takže přesně pochopíte, proč ten člověk proto adoruje, proč to chce změnit, protože on by měl větší procento hlasů, to není jiný důvod. Přesně tak. Další dotaz, vážený pane Vladimíre a pane Humle, jaký máte názor na eventuální přijetí eura? Já se toho dne, kdyby se euro zavedlo, mám hrůzu, píše posluchačka Marie. Já taky. Přiznávám, já taky. Nakonec řecký ministr financí, když museli začít splácet ty dluhy, řešilo se to, je to tuším 2 roky zpátky, tenkrát jako museli hodně šáhnout hluboko do svých úspor a museli omezit výplaty lidem ve státní správě, tak tenkrát sám prohlásil, že kdyby měli národní měnu, tak by měl daleko víc možností, jak z toho problému vybruslit, a nebolelo by to tolik, jako je ten problém bolí teď, když jsou v Evropské měnové unii. Takže ano, já si myslím, že je dobře, že máme českou korunu a že ještě jednou možná zjistíme, že se nám to vyplatí po druhé. Ano, já jsem nedávno četl duchovního otce eura, který prohlásil, že nevidí budoucnost eura moc růžově a že asi není moc daleko doba, kdy se euro jako evropské platidlo zhroutí z důvodu toho, že srovnává nesrovnatelné výkonnosti ekonomiky. To je příklad toho Řecka. Takže já jsem zásadně taky proti přijetí eura a všimnul jsi si, Stando, že ze začátku po prvním zvolení přímou volbou prezidenta Zemana Zeman mluvil o přijetí eura, ale teď, že už o tom úplně přestal hovořit? To jsem si všim, no, nemluví o tom, no, to je pravda. Tak tomu další otázku. Dobrý večer, zdravím vás oba pánové. Bývalý poslanec Soukup z ANO potvrdil, že dávky pro migranty jsou u nás stejné jako všude v Evropské unii, stejně ve výši 800 eur, což je v protikladu k tomu, co říkal dnes pan Huml, že migranti k nám kvůli nízkým dávkám nechodí. Za vysvětlení děkuje Milan ze Severní Moravy. To má asi pravdu, protože ono se o tom jeden čas mluvilo, že je bude vyplácet ale Evropská unie, nikoli v český rozpočet. Nebo, že nám bude doplácet rozdíl. To by pak byla pravda. Ale potom to bylo to hůř. To by jsme byli těžce znevýhodněni, kdyby to byla pravda. Protože v ten moment ono se tady přece jenom žije trošku levněji, ještě malinko, ale ne moc už, ale malinko to tomu tak je, než na západ od našich hranic. Pak už by tedy jediná naše výhoda byla ten náš jazyk, čeština, že by měli trošku jazykovou bariéru v České republice. A to už by bylo úplně ta poslední bariéra, která je. Kdyby se těžko domluvili. Poslanec Zdeněk Soukup tady byl u mě ve Svobodném rádiu ANO v době, kdy teď už není, ale byl v minulém volebním období a přinesl mi podklady k tomu, že skutečně interpeloval nebo zajímal se o tom u šéfa pracovního úřadu nebo šéfové, já teď nevím, uvedení pracovního úřadu, který má na starosti vyplácení sociálních dávek. A je opravdu skutečná i pravda, že ti z migrantů, kteří byli českými úřady zařazeni do azylového řízení, to znamená, že jim byl vydán takzvaný azylový pas, tak mají nárok
na vyplácení dávek na naše peníze minimálně 21 tisíc korun, ale většinou se jedná o rozmezí 21 až 23 tisíce korun. Je pravda, Stando, to, že tyto dávky dostanou pouze ti z těch migrantů, kterým přiznala česká strana nebo české úřady právo získání azylu. Ostatní... To znamená, to nejsou ekonomičtí migranti. Tak. To je opravdu člověk, který utíká před válkou, je to tak? Ne, jsou to i ekonomičtí migranti, ale musí mít, dostane ten azylový, takzvaný azylový pas, to znamená papír, že tady bude zařazen do toho programu získání toho práva azylu. U nás těch migrantů, kteří toto berou, není tak moc. Vím o tom, že jich je asi 60, kteří jsou v budově koupené ministerstvem vnitra, ještě zachovance v Havířově, a tito lidé dostávají 21 tisíc korun měsíčních dávek na osobu. Takže tam žije třeba rodina, to vím od posluchačů, kteří mi to psali. Takže tam žijou třeba rodiny, kteří mají 4 děti, jsou tam dva manželé, jsou tam, mají 4 děti a berou 6x 21 tisíc korun, protože to platí i na dítě. A počkej, a to platíme ze svých daní. Ze svých daní. Česká republika nebo to mají z EU? Ne, na to dostává Česká republika dotace, ale v podstatě to platíme z našeho rozpočtu. No, tak to, když to srovnáš s důchodama lidí, kteří pracovali celý život a odváděli to do rozpočtu, tak je to smysl. To je teda opravdu, to je fatální. Je to síla, přesně tak, je to síla. Tak máme hovor, vemu hovor. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, Lubor Pešek. Dovolal jsem se správně panu Kapalovi. Ano, jste ve vysílání přímo. Děkuji vám. Prosím vás, nebudu to nějak prodlužovat, protože vím, jak to máte ve vysílání s časem. V prvé řadě chtěl bych vám vyjádřit svoji úctu, že jste mě vůbec vzal telefon. Nesmírně si vás vážím, protože vaše názory doopravdy mají hlavu a patu a naprosto s nimi souhlasím. A chtěl bych jenom... Nevím teďka přesně, jaké máte téma, protože teďka jsem až teď zapodobnul online vysílání. Nicméně, nedávno jsem poslouchal váš nový příspěvek, co jste dal na YouTube ohledně banderovců a vlastně té postupné, nebo toho, to je postupné propagace nacismu a fašismu, jako prostě, že to upřednostňují. Já si myslím, že třeba tady toto je problém dnešní doby hlavně nebo takových těch doslova českých dětí. Dětí, které se narodili v České republice. Oni absolutně neví, o co se jedná. Jsou to debilové, kteří se mají vnitřní mozky, kteří doopravdy věří všemu, co si jim nakouká. Hlavně, že jsou in, že jsou trendy. A pro ně je větší... oni si myslí, že větší zlo jsou nějací estébáci než nacisti. A toto je prostě ta propaganda, která se pořád někam vměšuje. Prostě pořád si tím vymývají mozky. A taky se mi líbí, vy jste to krásně popsal, že tady toto všecko je součást velikého plánu. Inkluze, nepodpora rodin, prostě tady toto všecko do sebe zapadá, jako řekl jste to v jednom vysílání strašně krásně a že to děsivé. A proč jako vám vůbec volen? Bych se chtěl zeptat, já když vás poslouchám, s váma nejde nic jiného, než souhlasit. Jenomže taky mám strašný strach. Já jsem mladý člověk, jo, mě bude teprve 30 za rok, nemám v úmyslu nikoho, nemám v úmyslu válčit, já se bojím války, nemám v úmyslu nikoho napadat, nikoho pomlouvat, nikoho prostě nějak urážet nebo tak. Já chci žít, založit rodinu, jedno dítě, to vychovat, starat se o něj. Kapole, jak vůbec se dá žít v této době? Já mám prostě strach. Já vám to řeknu, potom dáme prostor, co se týče banderovců, panu hostu, exponanci a policistovi humluvy. Jak se dá žít? Víte, já vám to řeknu asi takhle. Můj táta mi vždycky říkal, žij tak a konej tak, aby si každý ráno, když se budeš holit, se mohl do sebe podívat v zrcadle a nezvedl se ti žaludek. To znamená, že celým svým životem a tou prací, rozhledem a potom správnou volbou při volbách můžeme pomoci k tomu, abychom tady i v současné době stále ještě žili v relativním klidu a pokoji.
No, to já dělám, to já se právě snažím, tak to děláte, že bohužel. Dobře. Bohužel, tady jsou ty okolní vlivy, které já se bojím. Já se bojím toho, že právě jak se tady zavádí ty muslimové. Já se bojím toho, že přítelkyně jednou mi zavolají, jo, prostě někdo vám mě zabil na křižovatce, ještě znásilnil. A co oni udělají? Ještě se mě vysmějou. Já vám poprosím, příští pondělí od 17 hodin mám pravidelný pořad nad dopisy posluchačů. Tam to můžeme rozebrat trošičku podrobněji. A teďka bych dal slovo panu poslanci Humlovi, našemu hostu, aby se vyjádřil, jak jste se ptal, jak se dívá na tu adoraci těch banderovců. My už jsme tomu hovořili, ale není na škodu to, tu Ukrajinu zopakovat, protože já taky vidím, že nám Ukrajina hnědne. Dobře, já vám jenom ještě v rychlosti domů, že tomu to řeknu a pak to položím, protože já nejsem host. Jenom jako co se tady týče Ukrajiny, já si myslím, že se i docela zapomíná na to, jako vy to správně říkáte, co prováděli banderovci, ale docela se zapomíná na to, že Ukrajina byla zpočátku na straně nacismu. Že oni nacisty oslavovali jako osvoboditele před Stalinem. A teďka z nich dělá takové chudáčky. Ne, oni jenom zaprvé to byli opravdu venkovaní, protože oni neměli rádi stalinismus a Stalina a Hitler udělal a SS a vůbec Wehrmacht a Němci tam udělali ohromnou chybu, že začali se chovat stejně jako na jiném dobitém území, takže velice rychle se ta počáteční nadšení z toho, že je osvobodili od stalinismu, změnila v nenávist a jenom pro vaši informaci, mezi ukrajinskými obyvateli se rekrutovalo skoro nejvíc partizánských oddílů. Tak to jsem nevěděl, to se přiznám. Dobře, tak děkuju vám a hlavně říkám, určitě jsem rád, že vůbec někdo takový jako žije, někdo takový jako vyžije. Takže děkuju vám moc. Takže v pondělí, naschle. Tak Stando, k těm banderovcům ještěš, aby si se vyjádřil. Já už jsem to jednou říkal, jako od Oděsy, od domu, odboru, mám s Ukrajinou, na Ukrajinu ten názor úplně stejný. To, že ministerstvo zahraničí se zachovalo, že to je vnitřní věc, považuji za chybu. Ale v této souvislosti, jestli můžu... Samozřejmě. Dej mi minutu na jednu úvahu. Povídej. Máme tady fašismus, nacismus a patriotismus. Držme se teda toho náckovství. Máme tady i strany, které jsou takhle označovány, že jsou... I Okamura... Nakonec i ta česká suverenita, za kterou teď budu kandidovat, tak je někdy nálepkována jako strana trošku jakoby přihnědlá, protože máme národní smýšlení. Ano. A jaký je rozdíl mezi patriotismem a tím nátkostvím v tom pravým slova smyslu, v tom, co nás děsí a to, co považujeme za zhnědnutí společnosti. Tak já osobně bych tady chtěl jasně říct, že já za nacisty považuji ty, kteří chtějí jako podrobit si sami sobě jiné národy, než jsou oni sami, jestli mi rozumíš. Pokud někdo se snaží chránit vlastní rodinu a vlastní stát a vlastní národ, tak je to u mě patriotismus a je to patriarcha, nebo jako, je to patriot. Tak? Ano. A patriot není něco, co je hnědé, co je nebezpečné. Patriot je člověk, který prostě jenom nechce, aby mu sloužil jiný národ, ale ten jeho národ byl podroben jiným národem. Nic víc a nic méně. Na rozdíl od nacistů, kteří se snaží podrobit si jiné národy, protože národ, který může vládnout společnosti. My jsme ta rasa, která může vládnout celému světu. To jsou ti, z kterých bychom měli mít strach. Nikoli z patriotů, kteří se snaží chránit vlastní zem, vlastní jazyk a vlastní národ. No a já teda tě doplním, máš naprostou pravdu. A já v jednom ze svých pořadů, kdy jsem vysvětloval rozdíl mezi vlastenectvím, nacionalismem, patriotismem a nacismem, tak nacisté vyvyšují vlastní národ nad národy ostatní, to je citát, to je definice, kterou jsem vyčetl od mnohých lidí, a chtějí jim vládnout. Kdežto, to jsou nacisté, ale nacionalisté, protože ekvivalent slova rovnítko je mezi vlastenec a nacionalista, tak ti nemají touhu vládnout jiným národům, ale milují svůj vlastní národ, ze kterého vzešli. Tak to je ten rozdíl. To je u mě vlastenec. Ano, přesně tak. Takže
tomu. Další dotaz. Dobrý večer, zdravím vás, pane Kapale, i vašeho hosta. Co říkáte na reakci ukrajinského velvyslance, a to je zajímavý, stando, poslouchej, který řekl o Češích, že se účastnili bojů na straně banderovců a naše vláda k tomu mlčí. Neměla by k tomu zaujmout stanovisko? A nebo nás může urážet kdejaký nácek? Děkuji za názor. Marie z Ústí nad Orlicí. Já o tom nevím, že by kdokoliv z našich lidí byl na straně banderovců. To, kde to pan velvyslanec vyčetl, to by mě docela zajímalo, ať nám je jmenuje, tedy aspoň ty skupiny. Já taky nevím. Lidí. Protože to, abych na to měl stát jako takovej, nebo tak by to muselo být nějak organizované z centra, z nějaké hlavy. A o tom nevím, že někde jim pomohli jednotlivci, protože Českou republikou banderovci po válce také prošli, ale vím, že tady po nich bylo vyhlášeno pátrání a probíhaly boje ze státní mocí. Tenkrát se skupinami banderovců, který tady vraždili ještě u nás. A to ale neznamená, že jim tu a tam nikdo nepomohl, ale to neznamená, že se na druhou stranu, že jim český stát jako takový pomáhal, to je nesmysl. A nehledě na to, že já jsem tady měl pořád o tom taky jednou a scháněl jsem se po všech dostupných informacích a nikde jsem se nedočetl o tom, že by nějaká skupina lidí, třeba venkovanů nebo něco takového, že by se dala k banderovcům. Staly se případy, a to je popsáno ze Slovenska, kdy obyvatelé nějakých samot a vesniček jim poskytovali nocleh a jídlo, aby přežili. Jo, ale to se nedá brát jako spolupráci a nevím o jediném českém občanovi, který by bojoval v bandách banderovců. Oni ty vyslanci těch zemí si stando občas asi vymýšlej. Například jedna vysoká úřednice Spojených států nevěděla, že Čína není v Africe. Takže, tak mám tady další dotaz. Dobrý večer. Pane Humle, mohl byste mi říct svůj názor na to, jakým způsobem by se dala obnovit důvěryhodnost sociální demokracie? Volil jsem sociální demokracii po řadu let, ale v současné době jsem nejen vystoupil, ale volit budu SPD, Tomia Okamury, právě proto, že jsou to vlasteneci, vlastenecká strana. Díky za odpověď, posluchač Milan. Já se přiznám, že už nad tím ani nepřemýšlím. Já jsem jim to řekl na posledních setkáních několikrát. Podle mě udělali chybu i to, že vstoupili do této vlády, neměli to dělat, měli se otřepat z té porážky, která byla drtivá v opozici. Nepomůžou si, naopak vypadá to, že ta trajektorie dovede až pod 5%, bude ještě hůř. Do toho dluh, který mají, to znamená Altner, já jsem před volbami jako zaznamenával těžké debaty s lidmi, když jsem mezi lidi chodil jako sociální demokrat, že jsme strana, která se ani neumí vypořádat se svými dluhy a jak nás mají jako státní stranu, jako stranu ve vládě brát. Je to všechno pravda, těžko se to odpovídá, ta důvěra se lehce ztrácí a těžko získává zpět a bude to trvat zřejmě několik generací, než se zase nějakým způsobem obnoví. Já už nad tím nepřemýšlím, přiznám se, nemá to smysl. Další dotaz od posluchače Zdenka z Prahy. Dobrý večer. Pane Humle, stalo se vám někdy, že jste jako člen vládní strany v parlamentu hlasoval proti usnesení vlastního klubu? Jenom abyste dodržel čistotu svědomí? A víte, že ne, že my jsme měli to štěstí. Já jsem byl za dvě strany, to určitě víte, za Věci veřejné v prvním volebním období 20 až 2013 a potom v průběhu toho prvního volebního svého období jsem ze zámku, tedy z vládní strany, utekl do Podhradí, tedy do opozičních lavic, takže to rozhodně nebylo ku prospěchu ani mému a nestihl jsem mít jakoukoliv možnost, že by byl nucen hlasovat proti svému svědomí a abych tedy zase trošku neočernil, ale naopak pozdvihl Slávka Sobotku,
tak po tu dobu, co jsem byl jako sociální demokrat v druhém volebním období 2013 až 2017 v poslanecké sněmovně jako člen ČSSD, tak jsem nebyl ani jednou nucen hlasovat podle nějakého usnesení. My jsme dokonce snad ani závazné hlasování žádné neměli. A ten případ, kdy jsem hlasoval proti vlastně vlastnímu předsedovi o tom Turecku, jsem vám tady popsal, a Slávek za 14 dní přišel a říkal, kluci, vy jste měli pravdu tenkrát, jako, takže on opravdu uměl, když na to přijde, zhodnotit i vlastní chybu. Tak další dotaz od posluchačky Jarmily, ale nejdřív mu telefon, pak ho přeštu znova. Telefonujem. Tak, dobrý večer, slyšíme se? Ano, dobrý večer. Vladimír Ostrava, zdravím pana Kapala. Dobrý večer. Pane Kapale, můžu být opět trochu politicky nekorektní, jako vždy? No, povídejte. No, podívejte, vy jste určitě řidič, předpokládám, že? Ano. Předpokládám, že jste i majitelem nějakého vozidla. Předpokládám, že víte, co to je úsekové měření rychlosti. A byla tady taková nějaká diskuze o tom, že vy nejste úplně srozuměn nebo nefandíte tomu, jo, tomu úsekovému měření, tomu, že miliony prostě odcházejí do pokladen obcí a měst nebo magistrátu a tak dále a tak dále. A ten váš host taky jako tak jako přikyvoval a tak dále. No, předpokládám, že víte i, co to je správní delikt, a předpokládám, že prostě jste se někdy dostal i do takové situace, kdy ten majitel vozidla podle takzvané objektivní odpovědnosti, jo, nemůže samozřejmě logicky odpovídat za řidiče, který momentálně spáchal nějaký ten přestupek, jo, jeho vozidlem. Jo. To jsou situace, které dneska a denně prostě nastávají při tom úsekovém měření. No, a kam směřuje moje otázka nebo moje připomínka? Víte, nebo uvědomujete si to, že ten člověk, který to všechno vymyslel, tady to řekněme svinstvo, jo, že ten člověk sedí dneska ve vašem studiu a tváří se, že jako, že za nic nemůže, jako. No, nezlobte se na mě, ale prostě já to musím říct, jo. Takže budu poslouchat. Tak já nejdřív dám snad to slovo tobě, pak se k tomu taky vyjádřím, jo? Jo, jo. Objektivní odpovědnost, ano. Holandský model, který jsem chtěl, aby byl zaveden, se mi zavést nepodařilo. A to, co dnes je přijato a schváleno, když se podíváte na to, jak jsem hlasoval ve sněmovně, tak jednak jsem byl proti tomu a jednak jsem hlasoval proti. Takže ano, ta myšlenka postavit se k tomu stejně jako v Holandsku, ta byla úplně původně moje. Hodně jsem o tom mluvil i ve sdělovacích prostředcích, ale když přišlo na projednávání, tak jsem byl proti, protože už jsem domýšlel ty důsledky, které z toho vyplývají. A když dnes říkám, že pokles mrtvých nebo naopak stoupnutí počtu mrtvých může být zapříčiněn tím, že se obce dneska k tomu staví tak, že to je pro ně jenom vybírání peněz do kasy, tak na tom trvám. To si myslím, že je pravda. Ale ani přijetí toho zákona se nemuselo zhrnout do této šílenosti. A musím na okraji říct, že v Holandsku jsou na tom ještě hůř, než jsme na tom my. Opět ze zkušenosti, kterou mám, můžu potvrdit. A když na to přijde, je to celé o tom, že by policie měla být viděna na silnicích. My jsme tady rozebírali v té minulé hodině tu otázku toho, že je na silnicích víc mrtvých než dnes. Takže ale připisovat to za vinu, že jsem to celý vymyslel já, to ne, to vymysleli Holanďani, prosím pěkně. Je to holandský způsob, ale
naroubovaný české pravidla ministerstvem dopravy, s kterým jsem v té době, kdy to bylo přijímáno, neměl vůbec nic společného. A ve finále ve sněmovně jsem proti tomu i mluvil a i jsem proti tomu hlasoval, takže nepřipisujte mi něco, za co nemůžu. Tak a protože jsem byl napadený v podstatě i já, tak ano, máte pravdu, já jsem řidič a dokonce jsem od roku 1977 do roku 1990 se živil jako řidič povolání nákladního auta. A za řidičák mám od roku 1967 a za tu dobu jsem zaplatil jednu jedinou pokutu za překročení rychlosti jízdy a to ještě v úseku, kde byla dřív 70 a před pouhými 2 hodinami tam dali 50 a já jel podle paměti, ne podle cedule a oni už tam vybírali a měřili. Takže asi vím, co obnáší řidičina. Za prvé, za druhé, díky svému povolání a novinařině jsem byl za volantem denně. A za třetí, tohleto svinstvo, já jsem proti tomu vystupoval, já jsem proti tomu hlasoval taky, sice ne jako Standa parlamentu, ale na našem zasedání zastupitelstva. A považuji to za, nejenom za svinstvo, ale považuji to za hon na řidiče za peníze. A řeknu vám proč. Protože tam v tom úseku, o kterém je hovořeno, tak ten úsek má délku 3,5 kilometru. Z toho 1 kilometr celý vede místy, kde sice je to ještě území města, ale není tam jeden jediný dům. A i tam se měří úsekovým měřením. Je to hon na peněženky řidičů. Takže to je jenom na vysvětlení pánovi, co volal. Tak, Stando, máš to? No, takhle, jo, ale zcela objektivně, ať je to, jak je to z těch 1500 skoro mrtvých každý rok, jsme spadli na nějakých 550 a mezi náma může za to možná i toto opatření, které bylo přijato, byť se nám to nelíbí. No prostě, když jezdíme 50, tak se nám nic nestane. No a občas nám přijde pokuta a platíme to jako v rámci objektivní odpovědnosti. Jsou tam horší věci v rámci té objektivní odpovědnosti, o kterých nechci mluvit, protože převod vozidel v současné době mezi novým a starým vlastníkem způsobuje to, že mnoho aut je stále přihlášeno na těch původních vlastnicích, protože musíte jít oba na úřad, musíte jít oba najednou udělat tu změnu, což dost dobře nejde, takže vy prodáte auto v dobré víře, že si to na sebe ten nový majitel přihlásí, vy mu dáte plnou moc, on si musí dojet na evidenční kontrolu, to je součástí a podmínky toho, aby vám šťastně přepsali to auto na vás a ve své podstatě on to nedokončí, ten úkon, vy o tom nevíte. A všechny ty delikty té objektivní odpovědnosti, o kterých jsme teď mluvili a které jsme tak těžce zkritizovali, vám přijdou domů, jako že vy jste ti, co za to zodpovídají, no, ty delikty toho dotyčného. A mnohdy se půl roku, rok nedomůžete toho, aby vám to ten dotyčný to auto na sebe přihlásil. A děláte, co děláte, tak je to velký problém. A je to jenom proto, že ministerstvo dopravy do zákona napsalo, že provozovatel vozidla je ten, kdo je v registru zapsán jako vlastník nebo provozovatel. Bez ohledu na to, kdo skutečně vlastní auto. Vlastnické právo podle občanského zákoníku přešlo, vy máte smlouvu, vy máte všechny dokumenty k tomu, že jste se toho auta zbavil, ale v registru jste stále jako vlastník a jako když jsem tento princip vytýkal ministerstvu dopravy, tak oni se vám v podstatě smějou, mají s tím těžký problém, lidi si stěžují ve velkém měřítku, ale jako nejsou schopni se k tomu postavit stejně jako v Německu. Tam je to úplně jinak, úplně jednodušší a mohlo by to fungovat u nás, ale oni prostě chtěli zrušit polopřevod a zrušili ho způsobem. Já to dělám ve firmě, která prodává auta a my máme na sebe napsaných už dneska nějakých 1000 aut, která nejsou dohlášena na nového vlastníka. Je to velký problém. Ano. A jak to, Stando, teďka úplně poslední otázku ode mě, jak to je, když prodá auto do třeba AAA do bazaru, nebo do jiného bazaru, třeba ESA?
No, oni si to na sebe dopisujou, přihlašujou dneska, takže tam je to, tam se toho fakt zbavíte, toho auta. A nemůže se stát, ale... že ti si vyplatí peníze, podepíšeš smlouvu, ale oni si to na sebe nepřepíšou, ten bazár? Ne, to se, tam se to nestává u těch velkých dvou bazarů, ani u jednoho, ani u druhého, vím to určitě. No, ale může se vám to stát u nějakého malého, který s tím počká, a ten převod udělá až na novýho vlastníka a mezi tím a občas použije to. To se vám stát fakt může. No. U těch velkých se to nestává. Právě tohleto, co jsi popisoval, tak to se stává velice často a dokonce jeden můj kamarád s tím má ohromný problémy, protože ten člověk tam s tím autem dělá přestupek za přestupkem, chodí mu pokuty a ten, co se z toho zbavil, tak to musí platit. Jo. Doporučuji podat žádost o změnu vlastníka, i když nemá souhlas toho druhého, nebo nemá spolupodpis toho druhého a poslat to doporučení a založit si kopii. Jasný, poradím. Takže Stando, já ti děkuju, že jsi si na nás udělal čas, bylo to zajímavé povídání, za nějaký čas se zase ozvu a teď, až skončíme, tak já ještě bych ti potřebuji něco soukromně projednat, tak vydrž. Jinak ještě jednou, do nového roku ti přejeme, my tým Svobodného rádia a věřím, že i naši posluchači, ať se ti daří, hodně zdraví, štěstí a spokojenosti, jak v práci, tak i v osobním životě. A uvidíme, jestli tě nebudu tahat do Svobodného rádia jako europoslance po volbách. Uvidíme. Takže taky tobě i celé rodině a všem vašim posluchačům všechno nejlepší do nového roku a važme si toho, že jsme prožili náš život celý v míru a doufejme, že to bude pokračovat i pro ty další generace.